jak mu to bude vyhovovat, ale není to žádné velké řazení. Ne, ne, rovnou start, je to tak. Skupina 20 koní se vydává na první překážku, to tempo před taxisem bude určitě ostřejší. Jan Faltejsek z Orfe de Blanc chytil tu první vlnu, tak jak jsme zvyklí u Klisny, vedle ní skáče Kasim, živý pod příkopem. Myslím, že ho zvládli všichni, ano. Čumen s Váňou předposlední, za ním ještě bodyguard. Váňa už se tam richtuje na tu svou tradiční pravou pozici z pohledu nájezdu na taxis. Malá voda. Orfe de Blanc jako první, znovu získává metry k dobru. Čumen s Váňou předposlední a je tam první pád. Na malém vodním příkopu skončili naděje jednoho z koní, ale bylo to ve vteřině, je to britský Mount Sion. Mount Sion se nepodívá na velký taxis a my jdeme právě na nejobávanější překážku kurzu. Orfe de Blanc s Faltejskem. Čumen s Váňou tentokrát hodně vzadu, Orfe de Blanc skočila daleko. Nikdo neupadl. 19 koní zvládlo velký taxisův příkop. Mount Sion překonal malou vodu. Pozor na irskou lavici, ta umí být zrádná. Orfe de Blanc tam trochu ztratila rytmus. Čumen s Váňou jde opravdu hodně, hodně vzadu. Je poslední s poměrně výraznou ztrátou, může to být záměr mistra a tady je na zemi žokej Michal Kell. Opět to nebylo úplně patrné z těch obrázků, Michal Kell opustil sedlo Al Jazze. Na irské lavici do cíle zbývá ještě hodně, přes 5,5 kilometrů, popkovický skok, amatér Mitchell je na zemi a také Váňa mladší. Budapest končí a rovněž Speranza končí na popkovickém skoku. Tři koně, Countrydara, Speranza a Budapest. Ano, tady je amatér Freddy Mitchell. V 19 letech si moc neužil tu premiéru, ale velká smůla pro žokeje Váňu mladšího. Budapest dál nepokračuje. Takže už jsme bez 5 koní, už bez 8 koní, 7. Tam je Frenisvel a Tomis. Francouzský skok bez Tomise a bez Frenisvela. Jde celé to pole dál. No, tak to se to protřídilo hodně divoce a hodně brzy. Tak dobří skokani to jsou. Dva Irové skončili, oba dva majitele JP McManuse, polokrevný Tomis, Orfe de Blanc první. Na malých zahrádkách měli Irové a Britové v tréninku problémy, teď už vlastně z Ostrovanu zůstávají pouze Shalimar Fromentro a Zest for Life. Čumen s Váňou, tak asi 6 délek za polem, společně s ním je tam také slovenský Josef Váňa, když to takhle řeknu, žokej Brečka v sedle z bodyguarda a je tam další pád a je to Shalimar Fromentro. Shalimar Fromentro a amatér Sam Whaley Cohen. Ne, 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 to je Alain Deschitré. Alain Deschitré v klubíčku, ten, který vyhrál cenu Labe. Takže tři Ostrované a to ještě nejsme v polovině dostihu. To tempo znovu udává stejně jako loni Orfe de Blanc. No tak dnes se nedostane moc koní do cíle, to už je jasné. Tribuny aplaudují, doslova švou. Čumen je zhruba 10. 11. Váňa si to vydýchává, je v klidu. Zatím zbytečně nepanikaří, ale těch párů bylo až moc. Čumen předposlední, před bodyguardem, před ním ještě Sešlost. Trezor s Bartošem na čtvrté pozici. Vpředu jde Pentr Abstré a také Shalimar Fromentro. Ne, to není Shalimar Fromentro, je tam Kasim, je tam Trezor. A na druhém místě je Tropic de Brion. To je Tropic de Brion s Markem Antoinem Dragonem. Měli hodně podobný dres. Ano, svěřenec Pavla Vítka, tady je volný kůň bez jezdce, jen aby nezavedl ty, co pokračují v dostihu na špatnou cestu. To je vždy hodně ošidné. Oni mají za sebou překážku číslo 13 a půjdou pomalu na Poplerův skok zpátky do Oranice. Orfe de Blanc, Tropic de Brion. Na druhém místě třetí Kasim, čtvrtý Trezor, pátý Pentr Abstré. To je ta skupinka, která dál pokračuje. Šestiletý Tropic de Brion, hodně aktivní. Nejmladší kůň v poli v 6 letech. Na Poplerově skoku všechno bez pádu. Tjumen s Váňou předposlední, ale už není tak daleko. Už tam není taková mezera. Je tam vzadu, nebo... Bodyguard poslední. A znovu před hlavní tribunu, to bude opět řev plných tribun. Orfe de Blanc, Tropic de Brion, Kasim, Pentr Abstré a Trezor, seskok.
Trezor tam trochu zadrobil, Nikas je také v dostihu, status quo a padá tam amatér Wayley Cohen. Irský Zest for Life končí, takže všichni čtyři ostrované jsou mimo hru. Tři Irové a Brit končí. Šalimar Fromentro na živém plotu, teď Zest for Life na dropu a předtím ještě na malé vodě Mount Sion a na irské lavici Frenisvel. Tak to je docela nečekaný obrat z pohledu ostrovních účastníků. Hadí Příkop, Orfe de Blanc stále v tom strojovém tempu, stejně jako v loňském roce. Dumena Bodyguard opoždění, jen aby si to Váňa nenechal zase moc utéct. Samozřejmě on ví, že Orfe de Blanc bude diktovat ďábelské vražedné tempo. Zatím odpočívá vzadu. Ale pozor, už jsme za polovinou dostihu. Tam je také Klaus s myškou. Tady skončili předloni. Kasim, Trezor špatně skočil, status quo taky, ale zvládli to. Trezor měl už druhou chybku na skoku. Zatím všechno hraje do karet Orfe de Blanc. A na zemi je žokej Pavel Kašní, jestli jsem viděl dobře. Ano, na překážce číslo 19 skončil status quo. Na velkých zahrádkách se Tjumen posouvá už na úroveň sešlosti. Bodyguard je stále poslední. Orfe de Blanc, Tropic de Brion. Ano, tady je Pavel Kašní, který se nepodívá do cíle. V sedle status quo, Tropic de Brion nahání Orfe de Blanc. Dva koně narození ve Francii a už mají solidní náskok před třetím Trezorem. Bartoš opět povzbudil Trezora a posunul ho kupředu. Je tam výborně i Penter Abstré na čtvrté místě, pátý je Kasim. A za ním už velká díra. Šestý Klaus, sedmý Nikas, osmý Tjumen, ale Tjumen ztrácí hodně, ztrácí strašně moc. To je mezera, která se podle mého soudu dá jen těžko zlikvidovat, pokud se nestane něco mimořádného na tak hluboké půdě. Živý plot u hangáru po překonání steeplechase skoku. Orfe de Blanc, Tropic de Brion, Trezor, Kasim a Penter Abstré. Klisna to roztrhala na několik skupin, Tjumen je až tady osmý. Teď přijde 24, pak velký anglický skok a pak už půjde opravdu do tuhého. Zatím statečný výkon šestiletého Tropica de Brion. Je tam volný kůň bez jezdce, to není nikdy dobré. Kasim čtvrtý, Penter Abstré s problémy. Tjumen mám pocit, to jenom doběhne do kola. Tam není moc nějaká velká šance na progres, nevypadá to. Teď Bartoš pobízí Trezora, posouvá ho už hodně blízko druhému koni, tedy Tropicovi de Brion na suchém příkopu. Kasim, Penter Abstré, Klaus, Nikas a Tjumen na osmé pozici, daleko, daleko za špičkou. Teď se do něj Váňa obouvá, ale ta ztráta je velká. Velký Havlův skok a pak poslední tři steeplechase skoky. Vypadá, že se rozhodne mezi touto trojicí. Orfe de Blanc, Tropic de Brion a Trezor. Trezor dnes neskáče dobře a Bartoš je na zemi. Trezor také nebude v cíli, končí na stejné překážce jako před dvěma lety. A Faltejsek nemá skoro soupeře. Tropic de Brion by neměl být tím, který by to měl klisně znepříjemnit. Orfe de Blanc jde úplně v klidu. Tropic de Brion je druhý, Penter Abstré třetí, Nikas čtvrtý, Klaus pátý, Tjumen se posouvá na šestou, sedmou pozici. Ale všechno vypadá nastavené tak jako loni. Orfe de Blanc, předposlední překážka. Jockey Jan Faltejsek teď už může do všeho jít s čistou hlavou. Ví, že když neudělá chybu on, takže Krisna znovu vyhraje. Tjumen tam bojuje o třetí, čtvrtý honorář. Ale Orfe de Blanc už je téměř v cílové rovince a vše nasvědčuje tomu, že jde po vítězství. Ten náskok je obrovský, poslední překážka pro Orfe de Blanc. Je hotovo. Obhajoba vítězství se veze. Jockey Jan Faltejsek nemusí vzít na klisnu ani bič. Poslední překážka pro Tjumena, Váňa je na zemi. Váňa padá na posledním skoku ze sedla Tjumena. Orfe de Blanc je vítězkou velké pardubické a to naprosto suverénní. Neměla konkurenci, utahala všechny tak jako loni. Kdo bude druhý? Bude to Nikas? Ano, Nikas s Andrésem druhý. Třetí Klaus, čtvrtý Kasim a pátý nakonec Penter Abstré. Šestý Tropic de Brion a to je všechno. Víc koní se do cíle nedostane, jen 6 z 20.
A žokej Josef Váňa je při vědomí a je na nohou. Pro někoho štěstí, pro někoho smutek. Štěstí především pro Jana Faltejska, trenéra Břegoře Vroblevského a majitele Jiřího Trávníčka, protože dokázali obhájit vítězství ve Velké Pardubické a Klisna Orfedeblán ukazuje, že je z jiné planety. Josef Váňa si teď projde cílovou rovinku po svých. Je důležité, že zůstal zdravý, zůstal fit. Tjumen by možná bojoval o nějaké třetí, čtvrté místo. Ale celý dostih se pohyboval hodně hluboko v poli a náskok Orfedeblán stoupal, stoupal každým metrem. Klisna ukázala něco nemožného. Něco, co jsme si už ani nedokázali představit, že vlastně je schopná zaběhnout a ona je. Jan Faltejsek, myslím, že to znovu řekne, se jen vezl. Poslouchal podle pocitu to, co Klisna chce. A ona si umí sama nastavit tempo, rytmus dostihu a žokej Jan Faltejsek se zase nádherně svezl. Má druhé vítězství ve Velké Pardubické v kapse. Honzo, velká gratulace, spekulace jsou vyvráceny. Orfe umí zaběhnout dvakrát po sobě Velkou Pardubickou stylem startil a dvakrát ji vyhrát. Ano, dneska to dokázala, přesně tak. Průběh, začněme na startu, tam jste dobře odskočili. Ona musí mít prostor, jako je pravda, že ty první dva skoky nebyly až tak podle jejího zvyku, bylo to takový, občas to bylo takový neučesaný, ale prostě, jak prostě Greg s ním, jo! Greg s ní udělal super vytrvalce, dneska to zase potvrdila, dokázala. Ona s těma skokama prostě zná to tady, ví, co dělá, takže super. Tak si zdálo se mi, že se odrazila hodně brzy, ale přesto doletěla až za tu hranu. Ona prostě letec. Když se do ní člověk opře, tak letí. Já jsem z začátku nechtěl až tak, právě na té jedničce, dvojce, já jsem to nechtěl až tak provokovat, aby to nebylo až příliš. Přeci jenom se vědělo dneska, že ta půda je velice, velice obtížná, takže já jsem jí chocho celou cestu, aby je zpomalila opět jako loni, ale ona už je taky o rok starší, už je rozumnější, už se víc nechá, takže bylo to bez problému nakonec. Když to srovnáte, letošní nebo loňská Velká Pardubická byly náročnější? Letos to bylo náročnější. Určitě jako podmínky dneska, co byly, tak to musím se těma koňma smeknout, protože takhle se v takových podmínkách se běhá i v zahraničí, třeba ta Francie, ta Ote, běhá se po takových podmínkách i v té Anglii. A dneska to bylo to samé a o to si toho vycením. Velká gratulace Honzo Faltejsku, ještě jednou už dvojnásobný vítěz Velké Pardubické Jan Faltejsek.